No a na telefonu už je analytik společnosti Silverum Pavel Hála, takže na řadě jsou komodity. Dobrý den. Dobrý den. Před malou chvílí došlo v Číně ke zvýšení minimálních rezerv velkých bank. Jedná se, bo tamní centrální banka tak jedná v důsledku vysoké inflace, nebo za tímto krokem a podle vás je ještě něco jiného? Já myslím, že přímo za tímto krokem ta inflace až tak není, protože ta inflace v Číně je spíše dlouhodobější problém a může způsobovat problémy spíše v budoucnosti. To, o co se jedná nyní, je podle mě hlavně schlazení situace na úvěrových trzích, to znamená především ve vztahu k realitám, protože čínské HDP je do značné míry taženo právě stavebním boomem. No a určitě jste viděli, proběhlo to i ve hlavních zpravodajských agenturách, ty snímky opravdu nově postavených, neobydlených měst. To znamená, je to určitá snaha ze strany čínské centrální vlády trošku tady tento růst omezit, protože tady tyto úvěry se nacházejí mimo rozvahy bank, jsou často poskytovány lokálními vládami. A je to určitá taková časovaná bomba, která se dá velmi těžko predikovat. To znamená, je otázkou, jak moc tady tento krok bude účinný. Myslím si, že určitý krach této bubliny je v Číně nevyhnutelný a podle mě pouze půjde o to, jak velké tyto následky budou. Co se týče té inflace, tak to je obecně problém dlouhodobý v Číně. Na druhé straně v minulosti, kdy docházelo k velmi významnému růstu HDP, to až takový problém pochopitelně nebyl. Ten současný růst HDP podle mě není úplně reálný, ta čísla jsou zkreslená, navíc, jak jsem říkal, velkou část toho tvoří právě ten stavební boom. To znamená, v budoucnu může být i ten problém s inflací, to znamená především z hlediska potravin do značné míry tíživý, především pro čínskou centrální vládu. A pojďme ke komoditám. Nejztrátovější komoditou letošního roku bude zřejmě zemní plyn. Jedna věc je, co to samozřejmě způsobilo, a druhá věc je, co můžeme čekat od zemního plynu v následujícím roce. Tak ten problém toho plynu, bych řekl, je stále stejný. Ona se prakticky zopakovala situace, která byla minulý rok a vlastně i rok předtím. A tím hlavním a nejdůležitějším faktorem jsou prostě vysoké zásoby. Ty jsou dlouhodobě nad průměrem, momentálně jsou někde pod hranicí 4 bilionů kubických stop a právě nyní se nacházíme těsně před určitým vrcholem nebo přímo na vrcholu těchto zásob nebo stavu zásob z hlediska sezonality, to znamená, od teď by měly začít zásoby klesat. Bude samozřejmě důležité, na jaké úrovni vůči dlouhodobému průměru se budou nacházet. Ovšem dá se očekávat, že ten vývoj bude opět podobný jako minulý rok, to znamená, že ty zásoby budou nadprůměrné. A ten rozhodující faktor v té nejbližší době, nebo řekněme v tom, jak se bude cena vyvíjet příští rok, bude podle mě především topná sezóna ve Spojených státech, to znamená, jestli bude jednoduše řečeno teplá zima, nebo jestli bude chladná zima. To znamená, to, kolik se spotřebuje plynu na topení, to pak ovlivní to, do jaké míry budou obsazené zásobníky plynu, a to pak podle mě nejvíce ovlivní to, jaká ta cena bude. Ale jak říkám, pokud nedojde k nějaké výrazně chladné zimě, tak se dá spíše očekávat, že ty ceny budou stále nízké a budou se zdržet stále okolo těch 3-4 dolarů s určitými výstřely nahoru, pokud ta cena klesne samozřejmě příliš nízko. To znamená, neviděl bych pro ten plyn to zas tak pozitivně. Jediný faktor, který by v dlouhodobém hledisku mohl být trošku, řekněme, pozbudivý, tak to by bylo určité inflační očekávání nebo zvýšená míra inflace. A děkujeme za aktuální informace ze společnosti Silverum, to byl Pavel Hála. A vy se na vývoj cen vzácných kovů podívejte v grafickém přehledu.